přicházíme k dalšímu bodu našeho zajímavého programu, a to prezentaci výsledků českého předsednictví v rámci dekády romské inkluze. Dovolte mi, abych se, jak už jste jistě spozorovali, vrátila zpět k naší krásné české řeči a dovolím si tuto prezentaci mít právě v češtině, i přesto, že je zde mnoho účastníků anglicky hovořících, přesto si myslím, že je hezké poslechnout si náš rodný jazyk. Jelikož jsem tak neučinila na začátku, dovolím si ještě jednou představit svou osobu. Moje jméno je Monika Šimůnková a jsem vládní zmocněnec České republiky pro lidská práva. Byla jsem jmenována před poměrně krátkou dobou, před 4 měsíci. A tím pádem, jelikož do zmocněnce vlády pro lidská práva v České republice patří i portfolio řešení romské otázky a soužití většinové populace s romskou menšinou, tak jsem se stala i národním koordinátorem dekády. Dovolte mi tedy, jak již jsem zmínila, prezentovat výsledky českého předsednictví v dekádě romské inkluze, které jsme dne 1. července 2010 převzali od Slovenské republiky a dnes oficiálně přímo pány předsedy vlád předali nástupnické zemi Makedonii. V krátkosti si dovolím takovou malou poznámku na okraj pro zajímavost, která se týká obrázku, který vidíte právě na mé prezentaci. Jedná se o dopisnici pro české účastníky, takzvaný korespondenční lístek, která byla vydána Českou poštou k příležitosti zahájení našeho předsednictví před rokem. Zmiňuji to proto, protože se jedná o jedinečnou iniciativu, kdy se romské téma dostalo na poštovní dokument. Autorem výtvarné úpravy celé dopisnice je navíc grafička romského původu, paní Laďa Gažová. Na známce je dále vyobrazen portrét Mileny Hipšmanové, která byla průkopnicí a zakladatelkou české romistiky. A konečně v obrazové části dopisnice, právě ten obrázek, který vidíte, je zobrazena maringotka, kterou vynáší na lanech holubice. Dopisnici jste dostali také při své registraci, měli byste ji mít ve svých složkách. Ráda bych vás informovala o tom, že ji můžete v rámci České republiky, bohužel pouze České republiky, bezplatně komukoliv poslat. Nyní tedy již k předsednictví. Na základě usnesení vlády České republiky z června minulého roku byly schváleny priority předsednictví České republiky v dekádě a byl také určen národní koordinátor, jak již jsem zmínila, který průběh předsednictví zajišťoval. Na začátku jím byl můj předchůdce ve funkci vládního zmocněnce pro lidská práva, pan Michal Kocáb, který se v otázce řešení romské problematiky poměrně hodně aktivně angažoval. A v únoru tohoto roku jsem se jím stala já. Předsednictví bylo zajišťováno po celou dobu organizačně kanceláří Rady vlády České republiky pro záležitosti romské menšiny, což je jeden z vrcholných poradních orgánů vlády, vedený samotným panem premiérem. A tento sekretariát, který je vedený paní Gabrielou Hrabaňovou, která zde již dnes vystupovala, je začleněn v rámci úřadu vlády. A tento sekretariát komunikoval celou dobu s technickým sekretariátem dekády romské inkluze a také s českými i mezinárodními partnery se podílel na přípravě všech realizovaných akcí. Já bych tímto způsobem a touto formou ráda poděkovala všem, včetně tohoto sekretariátu a jeho vedení, za opravdu usilovnou a efektivní práci. Nyní bych přišla ještě k konkrétním prioritám, které byly stanoveny v rámci českého předsednictví v dekádě. Tyto priority byly výstupem širší diskuze mezi státní správou, to znamená jednotlivými příslušnými ministerstvy a neziskovými organizacemi. Debaty o prioritách českého předsednictví se zúčastnili také představitelé ze sekretariátu dekády, ze Světové banky, Open Society Fundu a Romského vzdělávacího fondu. Výstupem všech těchto jednání bylo stanovení následujících 5 prioritních oblastí,
A to, jak vidíte sami, inkluzivní vzdělávání, životní situace a práva dětí, romské ženy, implementace integračních politik na lokální úrovni se zaměřením na samosprávy a média a obraz Rómů. Dovolím si poukázat především na prioritu číslo 2, životní situace a práva dětí, která byla v rámci českého předsednictví prezentována především v souvislosti s potřebou zajistit rovný přístup dětí k plnohodnotnému vzdělávání a bezpečné prostředí, ve kterém je dětem poskytnuta potřebná péče k osobnostnímu rozvoji napříč participujícími státy. Během předsednictví České republiky došlo k poměrně významné události, a to té, že novým členem dekády se stala Světová zdravotnická organizace, což já považuji za velký úspěch. Na základě výzvy, která byla uskutečněna na 19. mezinárodním řídícím výboru, Česká republika v posledních měsících jménem svého premiéra pozvala k účasti v dekádě další země. A to ty, které zde máte jmenovány: Belgii, Dánsko, Finsko, Francii, Irsko, Itálii, Moldavsko, Nizozemsko, Polsko, Portugalsko, Řecko, Velkou Británii a Švédsko. Z těchto zemí bohužel zatím jen Moldávie vyjádřila záměr do této iniciativy vstoupit. Ovšem od zástupců velvyslanectví Francouzské republiky a Nizozemského království máme avízo o tom, že projevili zájem o aktivity dekády, a toho si velmi vážíme a doufáme, že ta iniciativa bude pokračovat. Nyní bych přišla k tomu, co považujeme za největší přínos českého předsednictví. Největší přínos českého předsednictví leží podle nás v oblasti monitorování a podávání zpráv o situaci romské menšiny. V dnešních dnech, v dnešní době dochází v podstatě poprvé k tomu, kdy jsou ve všech zemích dekády zveřejňovány komplexní zprávy o situaci romské menšiny. Česká republika zde byla určitým vzorem a podělila se zde o svou dobrou praxi, kdy každoročně již několik let předkládá vládě takzvanou zprávu o stavu romské menšiny, také na základě jednotlivých zpráv z jednotlivých krajů, což jsou územní samosprávné celky České republiky. Nyní se dle dodaných podkladů může takovýmito zprávami pochlubit již každá z členských zemí dekády, což je velký úspěch. A já pevně věřím, že tyto zprávy se stanou dobrým zdrojem informací nejen pro šíření znalosti o situaci romské menšiny v dané zemi, ale také pro možnost jejich srovnávání, tedy pro komparativní účely, které jsou velmi důležité. Dále si dovolím zmínit, že další velkou prioritou v rámci předsednictví České republiky byla důležitost participace Rómů. Romští představitelé se podíleli v rámci předsednictví na všech fázích. Především hráli důležitou roli při formulaci priorit. Romští členové rady, která se schází většinou minimálně 4x do roka, ne-li vícekrát, jsou tak přímo zapojeni do tvorby státní politiky v této oblasti. Také mě těší, že některé z těchto členů Rady vlády mohu přivítat na dnešním zasedání. Nyní se dostávám, a asi budu muset zkrátit vzhledem k času, svoji prezentaci k jednotlivým aktivitám předsednictví. Zmíním jen některé z nich s ohledem na krátký čas, který máme k dispozici, a také s ohledem na to, že na většině z těchto aktivit se mnozí z vás také podíleli. A navíc jsou všechny popsány ve zprávě, kterou máte ve svých složkách. České předsednictví bylo slavnostně zahájeno 28. června 2010, tedy zítra to bude přesně rok, za účasti vysokých státních představitelů, zástupců diplomatického sboru a nestátních neziskových organizací. Pro zajímavost dodávám, že byl jmenován i čestný ambasador pro tuto iniciativu českého předsednictví z řad Rómů, pan Karel Holomek, který nevím, jestli již je zde mezi námi, ale určitě by měl být jedna z nejvýznamnějších osobností české občanské společnosti.
první aktivitou v rámci českého předsednictví bylo 19. zasedání Mezinárodního řídícího výboru dekády 30. září a 1. října roku 2010 v Praze, kde delegáti ze Světové banky představili studii začlenění Rómů, ekonomická výzva pro Evropu. Mnozí z vás se ještě zúčastnili, takže ví, o co se jedná. A dále se členové tohoto zasedání zabývali evropským přístupem k začleňování Rómů jako výzvy pro antidiskriminační opatření, kterým by dekáda měla jít příkladem. Výbor se dohodl na společném prohlášení, které vzalo v potaz především nebezpečně se zhoršující situaci Rómů v Evropě a zdůraznilo posílení základní mise celé dekády, to je eliminaci diskriminace a zintenzivnění kooperace mezi jednotlivými státy. Jeho dalším výsledkem byla dohoda o vytvoření tzv. Zpráv o pokroku, o kterých jsem již mluvila, a oslovení dalších zemí s nabídkou členství v dekádě. Další aktivita byla pořádána v říjnu 2010 ve spolupráci s českou významnou nestátní organizací Liga lidských práv a byla zaměřena na možnost sběru statistických dat etnického charakteru, která jsou důležitá především pro efektivní monitorování a vyhodnocování implementace politik zaměřených na začleňování Rómů. Listopadu 2010 proběhl národní kulatý stůl k výročí rozsudku, o kterém jistě všichni velmi dobře víte, Evropského soudu pro lidská práva, DH a ostatní versus Česká republika z roku 2007, který kritizuje Českou republiku za nepřímou diskriminaci romských dětí, zařazování do zvláštních škol, to je mimo hlavní vzdělávací proud. 1. prosince roku 2010 proběhlo velmi zajímavé setkání, bilaterální setkání mezi platformou starostů nizozemských měst a starostů českých měst. Účastníci se zde vyměnili dobré praxe v oblasti integrace Rómů. Cílem setkání bylo navázání spolupráce mezi nizozemskými a českými starosty, což se určitě během setkání povedlo. V průběhu setkání byl představen přístup, v rámci něhož jsou za podmínky dodržování zákona nastavena opatření, jež zlepšují oblast sociální podpory. Konečně se dostávám k poměrně velké kulturní události, která se konala na podzim minulého roku již po druhé, kdy byl vyhlášen již druhý ročník soutěže Gypsy Spirit, která přináší ocenění úsilí jedinců i skupin podporujících vytváření porozumění mezi Rómy a většinovou společností. Tato iniciativa byla velmi podporována mým předchůdcem, panem Michalem Kocábem, za což mu velmi děkujeme. Cílem projektu je ukázat veřejnosti příklady dobré praxe soužití Rómů s majoritou. Přičemž v tomto smyslu celý projekt koresponduje s jedním z cílů předsednictví v dekádě. Ocenění byla zaměřena na podporu a zveřejnění těch projektů a aktivit, které přinášejí skutečné a měřitelné výsledky, které představují pro romské obyvatelstvo opravdu reálnou pomoc. Ceny byly slavnostně uděleny v 5 kategoriích, které máte podrobně popsané také v již dnes zmiňované zprávě českého předsednictví, která je ve vašich složkách. První akce předsednictví v letošním roce, v roce 2011, byla uspořádána již v únoru tohoto roku a jednalo se o velmi úspěšnou mezinárodní konferenci, která byla nazvána Zlepšování přístupu Rómů k bydlení, dobré lokální praxe, financování a legislativa. Tématem diskuze na této konferenci, které se zúčastnilo přes 100 účastníků, byla mimo jiné i možnost využití finančních prostředků z Evropského fondu regionálního rozvoje pro financování bydlení Rómů. Cílem této konference bylo též dosažení pokroku v politikách a projektech zaměřených na zlepšování bytové situace romských komunit v Evropě. Na realizaci akce se podílela řada významných organizací. Výstupy z této konference máte ve formě CD k dispozici také opět v již dnes několikrát zmiňované složce. V rámci našeho předsednictví jsme uspořádali i tak trošku netradičním způsobem, protože je to v podstatě tak trošku jiná iniciativa, zasedání řídícího výboru EU Roma Network, který sdružuje 12 států Evropské unie se zaměřením na efektivní využití evropských fondů
na účely podpory romské inkluze a vytváření nástrojů integrace, což ovšem jsme vnímali i v kontextu dekády romské inkluze jako velice důležitý nástroj pro zlepšení situace Romů. Výsledkem byla dohoda o vytvoření průvodce pro řídící orgány evropských strukturálních fondů. Toto zasedání se uskutečnilo ve dnech 11. a 12. května tohoto roku. Konečně se dostávám již k nedávné době, a to 26. květnu, 26. až 28. květnu tohoto roku, kdy byla ve spolupráci s další neziskovou organizací velmi aktivní v této oblasti Slovo 21, uspořádána nejdříve Národní konference o vzdělání a poté následně ve dnech 27. a 28. května Mezinárodní konference s názvem Nesegregované vzdělávání ve střední a východní Evropě, dobré praxe a cesta dopředu. Ovšem s význačným motem, které říká možná více než samotný název konference, konec segregace, podpora inkluze. V rámci konference bylo vydáno jednoznačné prohlášení účastníků, že segregace romských dětí ve vzdělávacím procesu je porušováním lidských práv a nemůže být nadále tolerována. Tímto se dostávám na konec své prezentace k dnešnímu dni, k 20. zasedání Mezinárodního řídícího výboru, v rámci kterého bylo před několika hodinami předáno předsednictví slavnostně Českou republikou Makedonii. A já si velmi ráda poslechnu spolu s vámi představitele Makedonie, kteří nás za chvíli seznámí s plánovaným programem a prioritami svého předsednictví. Na závěr si dovoluji konstatovat a doufám, že nebudu neskromná, že Česká republika se svého předsednictví zhostila úspěšně. Pevně věřím, že i Makedonie bude pokračovat v tomto trendu a v plnění všech přijatých závazků a já jí tímto jménem České republiky přeji mnoho štěstí. Za Českou republiku deklaruji, že i nadále zůstaneme velmi aktivním členem dekády, neboť je to dle mého názoru jediná možná cesta vpřed, to jest k pokroku a zlepšení života romské populace na celém světě. Děkuji za vaši pozornost.